Hele, Máni, je tu něco smrdí, jako sýr, nebo co? Na mou duši. Uola! Fuj, Tajxl. Jméno mé. Jak pak se daří vašim dušičkám, milánkové? Výborně. A nemáte snad nějaká neodbytná přání? Ne. Nevadí. Ale nezapomeňte, že jedině peklo vám může splnit vše, po čem zatoužíte. Proto brzy na viděnou. Raději s Bohem. No jo, peklo nikdy nespí. Však jsme si s ním užili svoje, viď? A to se dozvíte na novém CD, jak s Máničkou šili všichni čerti, které jsme ve spolupráci se Suprafonem právě natočili. Můžete si je pořídit již v druhé polovině listopadu.